Dobré ráno s Gatemi. Zdraví Romana Šínová a Jirka Šamánek. Dobrý den. Dnešní webinář budeme věnovat tématu Airport a naše pozvání přijali kolegové z ASEKA, Michal Koričan a Břeťa Kula. Břeťa Kula bude odpovídat otázky na chatu. Takže klidně v průběhu webináře pište dotazy do chatu a zodpovíme je na konci. Ještě upozorním, že dnešní webinář je nahrávaný. A na konci webináře zazní kontrolní otázka a vaši správnou odpověď odměníme dárečkem. Nyní slovo předávám Jiřímu Šamánkovi. Díky. Tak dnešní téma našeho webináře je Helios v cloudu Airport a my si vlastně musíme říct, co to vůbec znamená být v cloudu, co to znamená být v Airportu a jaká je vlastně motivace vůbec zabývat se cloudem a fungováním v cloudu. Slovo cloud určitě vám už není neznámé, to tu rezonuje už poměrně dlouhou řadu let a většina z vás nějakým způsobem už s cloudem funguje. Buď používáte některé služby sociálních sítí, typicky Google, používáte Office 365, spousta dalších věcí také funguje z cloudu, možná o tom ani nevíte. Je tu prostě doba cloudová. Během pár let dojde k razantní změně a je to cítit. Většina aplikací, nejenom těch, které používáte v běžném životě, ale i vlastně aplikací profesionálních, do kterých se řadí informační systémy, což je Helios a další softwary, tak bude fungovat z cloudu. Motivací přejít do cloudu může být několik. Já vám teďka vypíchnu pár takových bodů. Pokud se v některém z nich poznáte, tak jste tu správně. Asi na prvním místě bych v současné době vypíchl bezpečnost. Bezpečnost dat a informací, které zpracováváte a uchováváte, je v dnešní době naprosto zásadní. Určitě velká část uživatelů jakéhokoliv systému se setkala s pojmy typu ransomware, což je opravdu záležitost, která v posledních letech je velmi na vzestupu, je velmi nebezpečná. Dneska už víme často i odkud pochází a co to znamená. Dal bych tady řečnickou otázku, jak dlouho vydržíte bez funkčního například e-mailu, bez funkčního informačního systému, pokud dojde k zavěrování a k zašifrování vašich informací. Z posledních let máme řadu zkušeností od zákazníků a nikdo se tím popravdě nechlubí, že došlo k takovýmto útokům a napadením a často je to záležitost velmi pracná a velmi nákladná na znovu obnovení provozu. Takže bezpečnost. Bezpečnost samozřejmě lze vykládat z více pohledů, nejenom z pohledu nějakého virového útoku, ale i z pohledu toho, jak máme zabezpečené celé IT. To znamená, když si dneska řekneme, že slovo cloud znamená také bezpečnost, tak si můžeme říct, že datová centra, ve kterých dnes cloudové aplikace běží, tak jsou zabezpečena na nejvyšší možné úrovni, kterou řada firem není schopna dosáhnout nebo si ze svých finančních prostředků dovolit. S tím souvisí druhý motivační faktor, a to je třeba zálohování. Většina z vás software, který používá, zálohuje informace a data, zálohuje. Často se ale setkáváme s tím, že zálohování není prováděno správně a korektně. V řadě firm, kde se ptáme, jak zálohují, tak se dozvídáme, no, zálohujeme, ale na dotaz, jestli si někdo zkusil tu zálohu také obnovit, jestli je funkční, tak většinou dostává informace, že neskusili. Další věc je, že se zálohuje nesprávně ve smyslu, zálohujeme na stejný server, kde máme data. Takže kolega Koričan vám tomu také vysvětlí, co to znamená zálohování do cloudu, do Airportu a jak zálohovat správně. V současné době třetím motivačním faktorem
také zvyšování cen energií, čili celkové náklady na provozování vaší IT techniky, vašich softwarů. Energie jdou nahoru, půjdou stále nahoru, určitě se to nezmění, takže je potřeba se na to podívat i z pohledu nákladů. To znamená, běží vám někde nějaké servery, nějaké UPSky, nějaké switche, nějaká klimatizace, která to musí uchladit, a samozřejmě náklady personální. Třetím faktorem, který vás může zajímat a který se často podceňuje, je i licencování softwaru, protože všechny softwary jsou nějakým způsobem licencovány a zejména produkty Microsoftu nejsou velmi často dobře licenčně ošetřeny, protože licencování Microsoftu je poměrně složité a ani lidé, kteří se v IT oboru pohybují, ne vždy toto licencování znají. Toto v cloudu nemusíte řešit, protože licencování za vás řeší Airport. Posledním takovým zajímavým motivačním faktorem je morální zastarávání jak softwaru, tak hardwaru. Všechny produkty, zejména Microsofti, mají nějaké životní cykly, to znamená, po určité době již ztrácejí hlavní podporu a je potřeba je nahradit novější generací softwaru, která zase už nemusí běžet na starším typu hardwaru, takže opět vám do toho vstupují další náklady, další starosti s výměnou, s přeinstalací a s nastavováním. Pokud jste se v kterémkoliv z těchto faktorů poznali, tak jste tady správně a teď to hlavní téma, kde předávám slovo Michalu Koričanovi, a ten vám vysvětlí dopodrobna, o čem Cloud Airport je a jaké jsou jeho výhody. Předávám slovo Michalovi. Děkuji. Tak já děkuji kolegům, speciálně zde panu Šamánkovi, který v podstatě řekl celý obsah mé prezentace, takže byl jsem na to i připraven a tak se stalo. Tak budu se snažit říct teda něco jiného a trošku obsáhlej. Mé jméno je Michal Koričan. V ASECu mám na starosti vlastně vše, co se týče cloudu, jak po obchodní stránce, tak i po konzultantské a nově teda i business intelligence tím, že data vlastně jsou uchovávána v cloudu, tak i z tohoto důvodu jsem byl přiřazen k tomuto produktu. Tak proč tento webinář vlastně vzniknul? Jak už tady kolega Šamánek vlastně vykládal, tak vydržte chviličku, mně se nepřepínají okýnka, tak. Já jsem si říkal, co vlastně zákazníkům více přiblížit. Ta doba je taková, že, jak už zde bylo zmíněno, bezpečnost, COVID, dostupnost, všechno toto nastartovalo cloud trošku rychleji, než se v podstatě i předpokládalo. Mluvím teda spíše i o našem regionu, střední Evropa, východní Evropa. Takové ty větší společnosti samozřejmě, respektive když si vezmeme třeba top 500 společností světa, tak 96% z nich už nějak cloudově v podstatě fungují. Jo, samozřejmě zde ve střední Evropě je to vždycky o něco později, ale jak už jsem říkal, ten COVID a všechno tohle to hodně uspíšilo. Já jsem si říkal, co tak, čím vlastně začít, jestli rovnou službou, kterou v podstatě nabízíme, anebo něčím jiným. A rozhodl jsem se, že vám vlastně tady řeknu něco o tom, jaké varianty cloudu máme a potom, jaké služby vlastně můžeme konzumovat. Já jednoduše řeknu, na začátek jsou 3 základní druhy. Privátní, veřejný a hybridní cloud. Jak už bylo zmíněno, hybridní cloud, někteří z vás už používají, ani o tom v podstatě neví. Jedna věc samozřejmě mít nějaké sociální služby v soukromé sféře. Druhá věc je využívat třeba nějaký Office 365 nebo nějakou SaaSovou aplikaci, která je vlastně napojená na vaši infrastrukturu. Tak zde už se vlastně hovoří o hybridním cloudu, což znamená, že něco máte u sebe, nějaký hardware a něco konzumujete formou služby.
Dále tu máme privátní cloud, který je velice podobný tomu, co vlastně vy ve firmách používáte. Představte si, že je to vlastně jedno fyzické železo, jeden fyzický hardware, který je vlastně vyčleněn čistě jednomu zákazníkovi a je to umístěno prostě někde v datacentru. Samozřejmě těch variant je mnoho. Data můžou být, když se budeme bavit třeba o Microsoftu po celém světě, anebo se vydáte nějakou formou, kde jasně víte, že ty data máte blízko, třeba v zemi, ve které zákazníci jsou. Teď se bavíme vesměs o České a Slovenské republice. A potom tu máme veřejný cloud. A to pro představu jsou vlastně farmy serverů, kde je nějaká storage, nad tím jsou vyloženě ty servery, které vlastně obsluhuje virtualizace. A ta virtualizace rozděluje vlastně prostředí jednotlivým zákazníkům. Běží to na sdílených prostředcích v režimu failover, kdy v podstatě jakákoliv nenadálá událost, selhání hardwareu v jednom serveru, ve dvou serverech vlastně nepřeruší provoz těm zákazníkům a nikdo ani vlastně nepozná, že něco se stalo. Mluvil jsem před chvílou ještě i o službách. Já tu popíšu samozřejmě asi 3 nejznámější. Těch služeb je určitě více, ať se můžeme bavit třeba o Dockerech nebo síť jako servis, respektive NAS. Tím nemyslíme klasickou NASku jako úložiště, ale že opravdu se dá i síť konzumovat jako služba. Nebo třeba nějaké Kubernetes, což už vlastně je nějaká virtualizace nad virtualizací. Ale zpátky k tomu asi nejznámějšímu. Já začnu zprava, kde vidíme IaaS, což je infrastruktura jako služba, což vlastně znamená, že zákazníci si pronajmou samotnou infrastrukturu někde v datacentru, jako by si koupili vlastní servery, a takhle to vlastně konzumují na nějaké měsíční bázi, na nějakých měsíčních poplatcích. Pak tu máme ještě platformu, ta obsahuje vlastně tu infrastrukturu, plus si můžete vlastně do toho započítat jak licence, ať už se jedná o Windows servery, SQL servery, případně jakékoliv další, včetně třeba i zprávy. No a potom už tu máme software jako službu, to už je vyloženě součástí jak infrastruktura, tak platforma a zákazník využívá vlastně čistě ten samotný software a vlastně ho ve skutečnosti vůbec nezajímá, co se zatím pohybuje. Prostě konzumuje jen službu nebo software, který chce a to je vše, o co se stará. Takže ta nejdůležitější otázka je pronajmout nebo postavit. Samozřejmě každá firma se k tomu staví úplně jinak. Každá firma je hlavně jiná, každá má jiné důvody, proč by chtěli vlastní server, proč by chtěli jít do cloudu. A jednoduchá otázka, nebo respektive jednoduchá odpověď vlastně neexistuje. Je to vždycky na nějakém osobním jednání, kde ten zákazník vlastně musí pochopit určité aspekty všeho a na základě toho se toho rozhoduje. Já jsem tu napsal pár bodů, které vlastně hrají velkou roli v tom rozhodování, jestli postavit nebo pronajmout. Jednoduše asi standardně dávám vždycky na první místo bezpečnost, ale na rovinu říkám, poslední dobou se spíš setkávám s tím, že zákazníci řeší, jestli využít nějaké investice a nakoupit všechno, anebo se vydá spíš tou cestou těch operativních nákladů, kde vlastně za jasně danou měsíční platbu dostává vlastně co zákazník potřebuje. Bezpečnost, to už tady kolega Šamánek zmiňoval, to je jeden z dalších aspektů, které jsou vlastně rozhodující tady pro tohle, jakou cestou se vydat. Do té bezpečnosti se dá počítat opravdu různé věci, ať už se jedná o nějakou softwarovou bezpečnost,
anebo fyzickou. Jo, když se budeme bavit třeba o té fyzické, tak samozřejmě i kvůli GDPR víme, že servery by měly být zamčený, měly by být vlastně logovaný všechny přístupy. My samozřejmě víme, že toto se 90% neděje, někdy je to fakt jako skoro i nemožný, ale dejme tomu firmy, které třeba už mají ISO, tak vlastně toto by splňovat všechno měli a případně nějakého auditu by mohl nastat celkem velký problém. Kvalifikovaní zaměstnanci. To je jeden z dalších bodů, vlastně, kdy zákazníci řeší, jestli se vydat tou nebo tou cestou. Nemluvíme jenom o IT zaměstnancích, ale i všeobecně. Samozřejmě dneska už víme, většinou jsou zaměstnanci přetěžovaní, těžko sehnatelní. Víme všichni, že nový zaměstnanec zaučit stojí mnoho finančních prostředků, takže i toto je jeden z aspektů, kdy zákazníci se rozhodují, jakou cestou se vydat. A asi nejvíce zmiňovaný důvod, nebo respektive bod, který tu mám, tak je vlastně TCO budoucího datacentra. Jo, náklady na vlastnictví toho serveru jsou opravdu důležité a není úplně jednoduché si to spočítat. To přesné porovnání vlastně vyžaduje znalost všech variáblů životního cyklu hardwaru nebo případně projektu, který firma se snaží vybudovat nebo zprovoznit. A na rovinu tohle je spíš otázka na delší dobu. Každopádně já potom ještě zmíním na dalším slajdu, tam mám uvedeno vyloženě webinář, který se bude zaměřovat na správné spočítání TCO, takže následně toto ještě zmíním. To je však potřeba ve firmě vybudovat, pokud chceme provozovat Helios nebo jakékoliv další aplikace firemní stále na svých serverech, jak vidíte na tomhle slajdu. Může toho být opravdu mnoho. Já zmíním pouze nějaké základní. Samozřejmě nakoupit ty servery je jedna věc, ale do toho musíme počítat nějakou storage, záložní zdroje, switche, firewally, nějaký hardware na zálohování. Co se týče softwaru, samozřejmě všichni se s tím asi zžíváme, Windows servery, SQL servery, nějaký antivirový software, zálohovací software, který já říkám je jeden z nejdůležitějších vůbec, co je, protože jak zákazníci se snaží zálohovat pouze databáze, tak to za mě prostě není zálohování. Patří do toho samozřejmě i nějaké provozní náklady. Správa toho samotného serveru, správa softwaru, klimatizace, elektrická energie. Může to být i, pokud jsou to třeba jenom nějaké kancelářské budovy, tak samozřejmě i prostor pro ten server. Takže těch věcí do toho může vejít opravdu hodně. Když se budeme bavit o pojištění, to je jedna věc. Je to všechno časově náročné, nemůžeme se vlastně spolehnout na nějaký zásah vyšší moci. Když přijde, tak nemůžeme se spolehnout, že prostě všechno pojede tak, jak bychom si plánovali. Co se týče nějakých škodlivých kódů, samozřejmě poslední dobou se celkem často setkávám s ransomwarem, asi nejčastěji. Když vezmu porovnání třeba nějaké 4 roky nazpět, tak jsem se setkal, že byl napaden jeden, maximálně 2 zákazníci. Měsíčně mluvím čistě o zákaznících ASECA. No a poslední dobou, respektive poslední 3-4 měsíce, už je to tak 2 až 3 týdně. Jo, sice je pravda, že těch zákazníků máme i včetně partnerské sítě opravdu hodně, ale 2 až 3 týdny a to je to, co se opravdu dozvím. Samozřejmě někdy jsou situace, kdy toto ani nevíme. A nepřál bych to teda žádné firmě, protože samozřejmě s těmi zákazníky se setkávám, mluvím a
někdy se stane, že pokud nejsou třeba čitelné zálohy, tak ti zákazníci opravdu přichází úplně o vše. V nejlepších případech, když mají třeba nějakou týden, 14 dní starou zálohu, tak přijdou třeba o týden práce, tak zaplať pánbůh za to, ale ti zákazníci, kteří přijdou opravdu o vše, tak to už opravdu hrozí i položení celé firmy. Takže hrozba odstávky systému bývá opravdu nákladná. A když si vezmu třeba některé naše zákazníky, dejme tomu logistické firmy, kde to bývá těžké, samozřejmě u výrobních je to velice podobné, tak třeba jeden nejmenovaný zákazník, logistická firma, měl spočítáno, že každá hodina provozu, která vlastně neproběhne, tak stojí nějakých 1,5 milionu euro, což už není zrovna malá porce. Takže to je to, co potřebujete ve firmě a jak už tady kolega zmínil, nějaké porovnání a nárůst elektřiny, cen energií jako všeobecně. Když to řeknu jednoduše, většinou nad čím každý mávnul rukou. Já za tu dobu, co jsem vlastně v ASEKu, tak jsem si celou dobu říkal, že je to jen takový marketingový tahák. Každopádně, když jsem to začal počítat a zjistil jsem, kolik to vlastně stojí všechno, tak jsem trošku otočil, respektive ne trošku, ale úplně. A v podstatě každému zákazníkovi vlastně tohle se snažím vysvětlit. To, co vidíte na tom pravém obrázku, tak je spočítáno na nějakých 900 W spotřeba serveru. Když si vezmeme standardní server cca 450 W, když tomu máme nějaký switch, vůbec do toho teda nepočítám klimatizaci, jo, když už máme někdo nějaký rackový systém, tak to už je někde jinde, pokud jsou to menší zákazníci a máme prostě nějaký standalone server, tak jako ze vším všude se můžeme dostat na nějakých 900 W. A když se podíváte vlastně na tu částku, která je úplně vpravo dole, tak není to zanedbatelný a je to vlastně částka za 1 rok. A můžu říct, že tak, jak to bylo tady spočítáno, tak je to s průměrnou cenou energií za loňský rok, kdy byla nějakých 4,70 za kWh. Dneska jsem se díval zrovna dneska ráno, tak je průměrná nějakých 7 korun 15 haléřů. Každopádně je mi jasné, že pokud má někdo výrobní haly, samozřejmě tu elektřinu nakupuje za jiné peníze. Každopádně jsme zde proto, aby jsme byli těm zákazníkům schopni tohle i spočítat přesně s tím, za jakou částku tu elektrickou energii odebírají ti samotní zákazníci. Na levém obrázku tady mám výňatek z jednoho takového kouzelného Excelu, kde jsme schopni vlastně zadat veškeré ty variábly toho životního cyklu, toho hardwareu, včetně licencí, včetně spotřeby elektřiny, včetně případně nějakého pojištění a tak dále a tak dále. Veškeré aspekty, vlastně, které tam jsou, tak se dají vypsat do Excelové tabulky. Toto jsme vlastně všem zákazníkům schopni spočítat, pokud si budeme schopni vlastně tyto veškeré náležitosti sdělit, případně vám můžeme poradit, jak tu tabulku vyplnit, kde si vlastně zadáte vše, co platíte, nebo případně byste mohli platit a dá se takhle krásně porovnat, jak vlastně ta celková částka vyjde v porovnání s tím, kdybyste to provozovali v cloudu. Neříkám, že vždycky ten cloud vyjde levněji, jednou je to tak, že jednou je dražší, jednou je levnější, ale vždy se musí počítat s tím, s čím to srovnáváme. Samozřejmě to řešení, které nabízíme my, je enterprise řešení, které je ve vysoké dostupnosti a pokud by se vlastně, nebo respektive, kdyby si zákazník snažil postavit to prostředí přesně tak, jak ho máme nakonfigurováno my, tak vlastně není schopen na ty částky ani dosáhnout. Takže je to opravdu o tom, co je vlastně pro zákazníka důležité. Pro někoho jsou to peníze, pro někoho bezpečnost. Je to u každé společnosti jinak. Tedy pokud byste někdy v budoucnosti potřebovali toto nějak spočítat, jsme přes Gatemu samozřejmě k dispozici.
Jak už jsem zmiňoval, že tady na jednom slajdu, já jsem ho tam teda přidával zrovna dneska ráno, tak v podstatě 19.4.22, což je za pár dní, od 1 do 2, bude probíhat ještě webinář, který se bude věnovat pouze té ekonomice v cloudu. Jo, kde se bude vlastně přesně vysvětleno, budou vysvětleny ty náklady na to vlastnictví vlastního serveru oproti cloudu. Takže pokud někteří z vás byste se na to chtěli podívat, můžete. Následně link na ten webinář vám z Gatemi přijde mailem. Vřele doporučuji teda. A teď už se můžeme dostat k tomu samotnému airportu. Já bych možná na začátek povykládal, jak jsme se vlastně tomuto produktu u nás v Faseku dostali. Samozřejmě na rovinu řeknu, zaspali jsme trochu dobu, protože sami zákazníci začali přecházet do cloudu a my jsme to za prvé neměli pod kontrolou a za druhé začalo docházet k situacím, kde jsme se dostávali na nějaký pomezí helpdesku, kdy v datacentru toho jiného providera se začalo tvrdit, že u nich je vše v pořádku, u nás v Faseku, za Helios se taky tvrdilo, že je ještě v pořádku, no ale zákazník nejel. Prostě byly tam nějaké problémy a všichni od toho dávali ruce pryč. Tak jsme se rozhodli, že díky tomu trendu, jaký začínal být, a je pravda, že před těmi 6-7 lety těch zákazníků bylo opravdu pár, kteří se vydávali tou cloudovou cestou bez těch vlastních serverů, tak jsme vlastně poptali nějakého dodavatele, který by byl schopen dostat požadavků, které my potřebujeme pro provoz Heliosu. Samozřejmě v našem cloudu můžete provozovat jakékoliv aplikace, ale nejdůležitější je pro nás Helios. A věřím, že pro většinu z vás zákazníků také. Samozřejmě víme, že někteří z vás třeba používají SAP a následně nějaké exporty do Heliosu, nebo naopak. Říkám, těch firm je hodně, ale každý se k tomu staví úplně jinak. Takže ty začátky byly těžké, protože samozřejmě i my jsme se na tom učili. Výhoda byla to, že Helios máme k dispozici, máme vlastní vývojáře, takže jsme se snažili vlastně našeho dodavatele společnost G2 přimět k absolutní spolupráci, kde vyčlenili tým, který se stará čistě jenom vlastně o naše zákazníky a partnerské zákazníky Heliosu. A mohu říct, že nějaké 3 až 4 roky vlastně trvalo, než jsme tu službu vyladili tak, jak by měla být. Je to i díky tomu, že máme do vývoje nad VMwarem, které vlastně z 90% nás odlišují od konkurence, jelikož jsme schopni, tak jak vlastně Helios je v cloudu nainstalován, jsme schopni přerozdělovat vlastně výkonové prostředky, respektive zákazník, když má ten svůj vlastní prostor, ve kterým má 1 až třeba 8 serverů, záleží, co všech se tam provozuje, tak jsme schopni mezi jenom těmi zákazníkovými servery vlastně hýbat s tím hardwarovým výkonem. Z 90% se to týká hlavně procesorů, kde když máme třeba, dejme tomu, na terminálovém nebo na aplikačním serveru nevyužitý nějaký procesorový výkon, tak my jsme schopni díky tomu do vývoji nad VMwarem si ho posunout na databázový server a vlastně v uvozovkách, jak se dřív říkalo, přetaktovat, tak takhle jednoduše vlastně přidat nějaký ten gigahertzový výkon tomu databázovému serveru. A to je i hlavně velká výhoda, když už se budeme bavit o licencování, tak samozřejmě licence na SQL víme, že jsou drahé. Většina zákazníků se snaží šetřit, kde může. Taky toto je varianta, kde my jsme schopni vlastně, když se navýší ten takt toho procesoru, tak jsme schopni tam dát třeba i méně licenci SQL. Toto teda platí pouze o licencování na procesorová jádra. Pokud máme uživatelské licencování, zde toto asi neplatí.
Takže já úplně jednoduše řeknu tady jenom pár bodů k tomu našemu airportu, k té naší službě Airport, které jsou za mě asi nejdůležitější. Respektive nejenom za mě, protože kolega Šamánek už to tady zmiňoval, ale určitě začínám bezpečností. Ta bezpečnost je důležitá. Už jsem to já i na začátku trochu zmiňoval, nejen softwarová, ale i fyzická. To vlastně datacentra, ve kterých službu provozujeme, jsou výhradně na území České republiky. Jsou to všechno datacentra Tier 3. Jmenovitě mohu zmínit TTC2, Nagano, Českých radiokomunikací, takže tyto datacentra jsou v Praze. Můžeme případně i pro slovenské zákazníky využít bratislavské datové centrum. Ale určitě je důležité vědět, že ty data jsou v České republice, neopustí a navíc Tier 3 datacentra se vyznačuje i tím, že když se budeme bavit třeba o konektivitě, případně těch energiích, respektive elektřiny, která jde do datacentra, tak jsou vždycky od 2 nezávislých providerů a vždy přichází do datacentra z opačné strany, takže nehrozí, jak už se jednou kdysi dávno stalo, že přijel bagr, překopl kábel a datacentrum vypadlo. Když se budeme bavit o nějakých UPSkách, jsou to obrovské skříně, které jsou schopni na nějakou dobu vlastně provozovat to datacentrum úplně plnohodnotně počas vlastně toho, než se nastartuje nějaký dieselový generátor, který vlastně zajistí tu kontinuitu. Když se budeme bavit opravdu o té bezpečnosti, tak samozřejmě jsou to obrovské sály, kde jsou s obrovským výpočetním výkonem, které my tam máme vlastně i ohraničený nějakým bezpečnostním plotem přímo v tom datovém centru, aby tam byla nějaká ještě další vrstva vlastně bezpečnosti. Samozřejmě je to chráněno čtečkou otisku, která měří krevní řečiště, jak někde Jamesi Bondovi. A samozřejmě, když se budeme bavit o nějakém třeba bezpečnostním riziku, jako je požár, tak jsou tam umístěny vlastně senzory, které okamžitě vlastně vysají vzduch z toho datacentra, kde samozřejmě tímto dojde k uhašení. Ohledně softwarové bezpečnosti už bylo zmíněno veškeří cloudoví provideri, je toto u nich na prvním místě, protože jakmile jednou něco selže, tak v uvozovkách ta firma dá se říct končí, takže samozřejmě máme tam nasazené věci třeba proti anti-DDoSu, což je vlastně v dnešní době celkem jednoduché, když si spočítáte, jak když to řeknu lidsky, sundat server, stačí si za $50 najmout bota, který vám vlastně vyřadí jakýkoliv server, pokud zná IP adresu. Takže i toto je jedna z velkých výhod, ten aktivní anti-DDoS, který je schopen vlastně filtrovat tyto požadavky, ty správné pouští dovnitř a ty nesprávné vlastně odráží. Úspora nákladů. Jeden z dalších bodů, který tu mám, jak už jsem říkal, každá firma se k tomu staví jinak, každá má jiné servery, každá má jiné požadavky, ale pokud to spočítáme, tak jak bychom měli i včetně třeba nákladů na ty zaměstnance, tak řeknu ze 70% úspora nákladů tam vždycky vyjde kladně. Je to jenom o tom opravdu to dobře spočítat a to bych vás i vyzval, koukněte se na ten webinář, kde se toto bude vysvětlovat vlastně úplně dopodrobna a mnohé z vás věřím, že to i překvapí. Pak tu mám další bod, jako je škálovatelnost výkonu. Co k tomu dodat? Samozřejmě, když si pořídíte své vlastní servery, musíte počítat s tím, jak to bude vypadat třeba za nějakých 5-4 roky dopředu. To, co my, jakožto službu Airport, nabízíme, tak my ten výkon
když to zjednodušeně řeknu, ušijeme přímo pro potřeby zákazníka. Což znamená, že nemusí spotřebovávat zbytečně výkon, nebo respektive kupovací výkon, který nevyužije. Máme tam vždycky nějaký buffer, třeba 10% nahoru dolů, ale výhoda je to, že se dá kdykoliv během dne navýšit nebo ponížit výkon, včetně i licencí. Takže pokud máte třeba nějaké píky, ať už ve výrobě, nebo pokud jsou to obchodní společnosti, jsou Vánoce, přijímají se noví lidi do skladů a je potřeba nabrat nějaké další lidi, tak je jednodušší si prostě ten výkon na ten čas, který potřebujete vlastně přidat. Může to být měsíc, 2, týden, může to být půl roku. Je to vždycky na zákazníkovi a využívá do tehdy, kdy ho potřebuje a následně se dá zase ponížit. A tím se dá vlastně i šetřit nějaké ty finanční prostředky. Takže ta škálovatelnost si myslím, že je hodně důležitá. Dostupnost. Určitě jeden z bodů, který se v podstatě projevil za dob koronaviru. Že nikdo většinou tu dostupnost nějak tak extra neřešil. Máme tady servery, jede to, super. Někdy to sice spadne, ale je tady ajťák, nahodí to. No ale následně přechod na home office nebyl úplně jednoduchý, protože samozřejmě je potřeba k tomu nějaká VPN, případně terminálový servery. Ta konektivita většinou nebývá dostatečná, takže to stálo další licence, případně spouštění Heliosu bylo pomalé, když to bylo jenom čistě přes VPN. Tady jen vlastně garantujeme dostupnost 99,99% SLAčka, což vychází na nějaký výpadek maximálně 4,5 minuty měsíčně. A zákazníci, kteří v tom cloudu už jeli vlastně a bavíme se stále o tom covidu, jeli před covidem v cloudu, tak přechod vlastně na home office byl takřka vlastně neznatelný, protože fungovali pořád stejně. Samozřejmě těch variant, jak to provozujete více, my preferujeme nejvíce přes terminálové služby, tedy aby ten výkon zůstával v tom datacentru a zákazník v podstatě pomocí vzdálené plochy se vlastně přihlašoval na ten terminálový server, kde ten Helios byl. Máme samozřejmě i zákazníky, kteří jedou napřímo, fungují stejně, jako kdyby měli servery ve firmě, pouze ten databázový server mají v cloudu, tam samozřejmě tohle doporučuji jen zákazníkům, kteří mají výbornou konektivitu, počítám gigabit a více. Jsou takový zákazníci, máme je, ale za mě je mnohem jednodušší přes ty vzdálené plochy fungovat. My máme to ověřené. Vlastně se nám nestalo, momentálně se nám nestává, že bychom nedokázali něco zde provozovat, dokonce i třeba nějaké bankovní aplikace, které když můžu klidně jí změnit, komerční banka tvrdila, že to v cloudu nepojede, tak opravdu jelo. Takže ta dostupnost je podle mě také důležitá a hlavně ta konektivita není u tohohle úplně nejdůležitější. Já tomu říkám standardně televize přes ty vzdálené plochy. A jedna i z těch výhod je, když už se můžeme vrátit k těm nákladům, že pokud vlastně budete fungovat přes terminálové služby, přes ty vzdálené plochy, tak vlastně ani ta koncová stanice není potřeba tak výkonná a i na tomhle se dá vlastně ušetřit, že nemusíte kupovat notebooky za zaměstnancům za 30, 35, 40 tisíc, ale stačí běžný do 20 tisíc korun a stačí se pouze připojit na vzdálenou plochu a fungujete. Takže i tohle je jeden ze způsobů šetření, jak se k tomu postavit. Další bod, už jsem to zde zmiňoval, takže možná to jen v rychlosti zopakuju, investice, provozní náklady. Provozní náklady máte jasně předem daný, víte, kolik budete platit pro finančníky, finanční ředitele, jednoduše plánovat. Asi k tomu není co dodávat, když to investice, máme samozřejmě nějaký budget, který se vždycky dělá, ale a potom následně už jsou problémy s tímto dodržet, protože se mohou objevit nějaké problémy, které jsou nepředvídatelné, ale
Říkám, tohle už je na každé firmě, jak se k tomu postaví. To, co vlastně u nás v datacentru běží, samozřejmě jsou to nejmodernější stroje, včetně softwaru, vesměs používáme všecko, HP a Cisco. Máme vlastně jedinou zásadu, že po 3 letech, i když ten hardware je funkční, tak se vše mění, takže běžíte vlastně maximálně na 3 roky starém hardwareu. A když se budeme bavit o softwaru, tak samozřejmě zde, pokud se konzumuje ten software licencováním SPLA, když se budeme bavit teda o Microsoftích produktech, tak má zákazník vždy nárok na nejnovější aktuální verzi toho daného softwaru, ať se jedná o Windows servery, SQL servery. O tom se na konci taky ještě zmíním, protože před tuto situaci se SQL servery vždycky jednou za čas jsou všichni naši zákazníci postavení a je to samozřejmě nemilé, co si budeme vykládat, stojí to hodně peněz, takže navíc uhlídat si to licencování, když už se bavíme o větších firmách, tak není úplně nejjednodušší a na rovinu poslední dobou, co se setkávám, netuším teda, co se děje, protože ze začátku těch 5-4 roky nazpět jsem se s tím vůbec nesetkával, ale během posledních 9 měsíců už pár našich zaměstnanců, nebo to bylo víc párů, vším 5 nebo 6 zákazníků, tak měli audit a ty částky opravdu byly vysoké. Šlo to přes miliony korun, jenom kvůli tomu, že špatně zalicencované Microsoftí produkty. Takže i toto není radno podceňovat. A jak víme, prostě morálně to vše zastarává, takže je to složité. I ten hardware vlastní, který vlastně máte, tak počas vlastně toho životního cyklu, tak vlastně ztrácí ten výkon a jakékoliv aktualizace a upgradey veškerých vašich firemních aplikací jsou zase náročnější a náročnější, takže je to s tím složité. Další z bodů, který tady mám, je rychlost implementace. Ze začátku jsem taky nevěděl, co si o tomhle z bodu myslet. Protože se říkalo, že ano, připravený to máme hnedka. Nevěřil jsem, že to k něčemu bude, ale zkušenost momentálně je taková, že více než polovina našich zákazníků, kteří se rozhodnou vlastně přejít do cloudu, tak je opravdu ohledně té rychlosti. A tím myslím to, že dneska je vlastně na celosvětovém trhu nedostatek serverů, ty dodávky se prodlužují, zákazník potřebuje i hned prostě migrovat, něco se stane a to je opravdu jeden z důvodů, díky kterým ti zákazníci u nás jsou. My jsme schopni vám garantovat, že do 48 hodin vám vlastně můžeme předat celé to prostředí, kam se v podstatě už jenom nainstaluje nebo přemigruje Helios a zákazník může fungovat. V urgentních případech jsme schopni toto zřídit i v rámci hodin. Takže pokud zákazník má problém s vlastním hardwarem, tak jsme schopni i takto pomoci. A potom neméně důležitý jednotný helpdesk. Já jsem to zmiňoval úplně na začátku, ale za mě je to jedna z nejdůležitějších věcí, co je, protože všichni víme, že nějaké přehazování, jak horký brambor zleva doprava, každý alibisticky tvrdí, že to není jeho chyba, že něco nefunguje. Tady máte jednoduše jedno telefonní číslo, kam zavoláte a nikdo se vám nemůže nijak vymluvit, protože za prvé jak Helios máte od nás nebo od partnera to samé cloud, takže my si to prostě v pozadí musíme vyřešit a zprovoznit to tak, jak by mělo být. A za mě je to opravdu důležité. Tak to bylo tak velice v rychlosti něco o provozování Heliosu, případně jakýchkoliv dalších aplikací v cloudu. Jo, ať už se třeba, když už jsme teda dneska tady v Gatemě, bavíme se třeba o VMS-ku, takže samozřejmě toto máme vše vyzkoušené, tam krásně funguje a případně jakékoliv další aplikace nebo i ERPčka, pokud máte víc informačních systémů. A následující bod pověnujeme se trochu zálohování.
opět, jak pan Šamánek už zmínil, že i on sám se vlastně setkává s tím, jak zákazníci řeší zálohování, případně neřeší, tak já dodám, že tohle je vlastně služba, kterou máme pro zákazníky, kteří mají vlastní servery a chtěli by tu úroveň té bezpečnosti těch svých dat posunout někam o trochu výš, aby měli vždycky jistotu, že po ty data prostě nikdy nepřijdou. Za mě zálohování je asi to nejdůležitější, co ve firmě vlastně je potřeba dělat. Protože data jsou fakt firmní zlato. Nepřál bych vám ty situace, když mluvíte se zákazníkem, který přišel o všechny data a nemá nic. Zažil jsem to několikrát a není to příjemné poslouchat. Každopádně, co se stalo, to už s tím nedokážeme asi pomoct. Asi nikdo. Takže je opravdu důležité se těm svým datům pověnovat a zajistit je tak, jak by to mělo být. My zásadně používáme pro zálohování software Veeam Backup and Replication. Veeam je momentálně číslo 1 na trhu, takže tady asi k tomu není potřeba co dodávat. Každopádně má určité výhody, které ji potom zmíním. Takže co vlastně zákazníkům nabízíme, když se budeme bavit o tom zálohování. Můžeme zálohovat nejen soubory, ale i celé servery. Je jedno, jestli máte ty servery virtualizované, nebo jestli máte vše nainstalováno na serveru úplně napřímo, bez jakékoliv virtualizace. Obojí jde lehce vyřešit. Samozřejmě jsou tam různé softwary od Veeamu, jiné licence, ale když si to vezmeme jako celek, tak jsme schopni vlastně na základě toho, co vy požadujete, tak takhle nastavit. Jo, tedy nejen soubory, ale i celé servery. Co je důležité, šifrovaný přenos dat i uložení. Takže jsme opět zpátky u té bezpečnosti. Já tam myslím dole mám ještě napsáno, že vždycky rádi říkáme třeba na korporátní úrovni. Není to nic jako proti, je to bohužel tak. Já doporučuji vždycky zákazníkům zálohovat pomocí nějakého softwaru, protože ten vám může pomoct v tom, jak zautomatizovat to. Jedna věc je třeba zálohovat nějakým skriptem, třeba databáze přes SQL. Ale to já beru jenom takovou jako zálohu na rychlé obnovení něčeho, když je potřeba něco vyzkoušet. Ale ten samotný software vám dokáže opravdu pomoct v tom, a nejenom Veeam, samozřejmě jejich mnohem více, které vám pomohou tu bezpečnost nějak vlastně zajistit. Jak říká samozřejmě Veeam, je tam nějaké pravidlo 3, 2, 1. Dneska se teda posunul ještě dál o 0, že nejdůležitější je mít vždycky 3 kopie svých dat. 2 samozřejmě, nebo respektive na 2 různých médiích a 1 musí být vždy mimo prostory podnikání. Samozřejmě nejjednodušší varianta to mimo prostory podnikání posunout to právě do nějakého datacentra. Každopádně i pro ty z vás, kteří když už máte nějaké externí médium, do kterého ty data vždycky sypete a odnášíte. Lepší než nic, ono se vždycky říká, nedoporučuje se na externí média, ale já jsem toho názoru, že je to vždy lepší, než to mít prostě v jedné budově, tak aspoň tak to nosit. Každopádně z té zkušenosti, co mám, tak většina těch problémů se stane vždy v momentě, kdy se třeba zapomene něco takového udělat a potom zákazník prostě přichází o nějaké dny, případně třeba týdny té práce, kterou už vykonal a to také není hezké, takže zde je jednoduché, jak prostě zajistit, že ty data budete mít vždy dostupný, tak ten cloud je prostě fakt jako výhoda a když se budeme bavit třeba o nějaké ceně, za kterou to je, tak opravdu se dostáváme třeba na částky 900 až 1000 korun měsíčně, kdy jsme schopni zálohovat prostě 0,5 terabajtu dat automaticky, kdy zákazník nemusí máčknout na klávesnici prstem. Takže i cenově je to velice dostupné. Když se budeme bavit o
případně nějakém velkém toku dat. Máte třeba výrobní haly někde v lesích, kde není dostatečně rychlý internet. Toto uzálohování máme vyřešeno. Samozřejmě ta první záloha bude trvat trochu déle, je možné to třeba udělat i přes nějaké externí médium, ale následně už se zálohují jen inkrementy, tedy vlastně změny, které se tam projeví. A pro ty z vás, kteří opravdu jsou na tom s tou internetovou konektivitou špatně, tak jsme schopni nabídnout nějakou WAN akceleraci, kde se ty data vlastně už deduplikují u vás na serveru a následně se to 10 až 50krát rychleji odesílá. Tak, další bod. Toto je asi nejdůležitější, co si myslím já. Automatická kontrola čitelnosti a obnovitelnosti dat. To je věc, co jsem zjistil, že ve firmách dělá 90% zákazníků špatně. Jo, když už si zazálohujeme ty data, a i když je to jenom databáze, tak ruku na srdce, jak často si ty data obnovujete. Zkoušíte automaticky každý týden nebo denně, měsíčně. Většina z vás to dělá opravdu fakt jako nedostatečně často. A právě, že díky tomuhle se často stává, že ty data jsou prostě nečitelné. A není nic horšího, když si myslíte, že zálohujete správně a děláte to pořád. A následně dojde opravdu k nějakému incidentu a ty data prostě nejdou přečíst. A stává se to fakt asi v 50%. Na rovinu říkám, to je jedna z nejdůležitějších věcí, ale já zase na druhou stranu chápu, že není toho času dost. Snažíme si ulevit jako zaměstnanci, takže je to standardně Murphyho zákon. Když se má něco pokazit, tak se to v tu chvilku pokazí. No a když se budeme bavit třeba o nějakém škodlivém kódu, jak už tam padnou ransomware, třeba ransomware, jich samozřejmě více, tak často vlastně slyším od zákazníků, ale my máme zálohu tady na násce vedlejší místnosti, nebo třeba někde jinde. Ale pokud vlastně ta náska je na té stejné síti a je permanentně připojená, tak je vlastně úplně jedno, že to tam je. Tam vám může pomoct buď ji odpojovat, anebo právě nějaký software, který to tam připojí automaticky potom tu násku od té sítě třeba odpojí. Takže zálohy mimo prostory podnikání jsem zmínil, bezpečnost. A teď už slavné reference, každý to má rád, já tedy moc ne. Je to takový jako výčet, samozřejmě všichni je znáte, jsou to velké firmy, které mají Helios, někteří tam provozují i jiné informační systémy. Jsou tam i zákazníci, kteří vlastně Helios vůbec nemají a používají tam některé jiné aplikace. Takže třeba mohu tu vypíchnout, když jsme třeba u Sportissima, to asi každý znáte. Tak jedna věc je provozovat něco, co má 4,5 terovou databázi v cloudu, je jedna věc, ale na rovinu třeba horší bylo vymyslet, jak tu 4,5 terovou databázi zálohovat. Protože samozřejmě asi všichni víte, že to je činnost na několik dní, takže snažili jsme se tady dát nějaký výčet těch největších samozřejmě, protože je to takový tahák, ale samozřejmě máme i malinkaté zákazníky v cloudu, kteří vlastně u nás běží. Tak, já už jsem to tam, myslím, zmínil. Hodně licencování, Microsoft a tak dále. Zrovna teď je doba, kdy jsme postavení před nějaké ukončení SQL serveru 2016, respektive už bylo loni, ale někteří zákazníci si zaplatili nějakou tu prodlouženou podporu a následně už vlastně SQL server 2016 nebudeme vůbec podporovat. To samé čeká letos SQL server 2017,
kde bude možnost ještě nějaké té extra roční podpory a tu 19 už tam máme jen tak jakože informativně, abyste věděli, kdo kdy bude. Samozřejmě je mi jasné, že všichni nadšeně očekáváte SQL Server 2022. Můžu vás ujistit, že vůbec nikdo ještě neví, kdy vlastně bude oficiálně uveden na trh. Ze zkušenosti můžu říct, že i sám Microsoft to dokáže změnit třeba 3 dny před samotným uvedením. Stalo se to zrovna u SQL 2019. Takže mi opravdu a vlastně nikdo neví, kdy toto bude. Možná jen tak ještě informativně, určitě se ptáte, z jakého důvodu, že se vlastně ta podpora ukončuje. Je to úplně jednoduchý. Jedna věc jsou jenom nějaké bezpečnostní patche a updaty, ale když se ukončí ta hlavní podpora Microsoftu, tak v tu chvíli přestává vlastně podporovat aplikace třetích stran, což je i Helios. A my nejsme schopni, nebo není v naší moci a schopnostech toto neustále podporovat a zaměstnávat lidi, kteří se o to budou starat, protože následně by bylo potom vše jenom dražší a dražší. Takže jdeme vlastně s tím licencováním Microsoftu, takže veškeré nové funkcionality a veškeré nové updaty už jsou pouze na nová SQL, takže nezaručujeme prostě tu funkčnost. Takže to asi tak SQL-ku. Samozřejmě jsem to senka přidal i z toho důvodu, protože jestli zrovna momentálně to SQL budete řešit, tak je právě možnost zbavit se tady tohohle a přejít do toho cloudového prostředí. A říkám, je to na každém zákazníkovi. Takže pokud budete mít o třeba nějakou nabídku nebo konzultaci zájem, tak samozřejmě kontaktujte svého garanta tady v Gatemě a samozřejmě oni už jsou vyškolení, vědí hodně věcí a co nebudou vědět, můžou si napomoct nás, případně mě, mé kolegy a můžeme se i té zkusky zúčastnit a můžeme vám vlastně navrhnout řešení přímo pro vás na míru. A dotazy. Já tu chat nevidím, takže poprosím kolegu, jestli tam nějaké dotazy byly. Pokud máte, klidně se ptejte, můžete se doptat i později. Samozřejmě opět tady přes Gatemu. A je asi jedno, ono se to k nám nakonec vždycky dostane. Takže se mailem můžete svých garantů doptat a zodpovíme, co bude potřeba. Já vám teda děkuji za pozornost a já ještě teda předám slovo tady kolegům, protože si na vás vymysleli nějaký malý dotaz nebo respektive otázečku, tak asi vám k tomu řeknou oni více a určitě věřím, že vás čeká nějaký malý dáreček. O jednom určitě vím, protože ten bude i od nás. Já děkuji Michalovi za slovo a je tady ta soutěž slíbená. A prosím vás, pište odpovědi do chatu a vyhrává vždycky ta nejrychlejší správná odpověď. A první otázka je, kolik let na trhu letos slaví Gatema? A druhá otázka je, ve kterém městě Gatema sídlí, takže kde bude probíhat ta velká oslava. Máme už výherce, podíváme do chatu. Takže vypadá to, že vyhrává pan Michal Rýznar, když vyloučíme kolegy z Gatemy. Takže výhercům gratulujeme a předáme dáreček. A já vám pro dnešní den moc děkuji za váš čas. V případě dotazů se nám neváhejte ozvat. Budeme vám k dispozici, buď my tady s Gatemy, nebo případně se můžeme spojit i s panem Koryčanem z ASECA. Takže moc děkuji za váš čas a přejeme pěkný den. Děkujeme za váš čas. Nashledanou. Nashledanou.